Společnost Less and Timber z Čáslavy se zabývá zpracováním dřeva a výrobou stavebního a truhlářského řeziva. Pila v Čáslavi, kde se zpracovává přesílené jehličnaté dřevo, patří k nejmodernějším závodům svého druhu nejen u nás, ale i v Evropě. V moderním a částečně automatizovaném provozu najde uplatnění i kolový nakladač Caterpillar 962 z nové řady M, který jsem dodala společnost Cepelin.cz. Nakladač CAT 962M s provozní hmotností 20,5 tuny obsluhuje klíčové provozní úseky a podle požadavku provozu pracuje buď s kleštěmi na kulatinu nebo s velkoobjemovou lopatou na štěpku. S Caterpillarem se mi pracuje velice dobře, je to spolehlivý stroj, není s ním žádný problém. Výhody u tohoto stroje jsou, že vlastně v tomhletom náročném prostředí, kde pracujeme, nemáme volant, takže opáčkový ovládání, zatáčení, nízká spotřeba stroje, pohodlnost, tichý stroj, všechno. Kolových nakladačů Caterpillar v provedení Forest Machine u nás není mnoho a proto nás zajímalo, proč se v Less and Timber rozhodli vsadit právě na značku CAT. Pro tento stroj jsme se rozhodli z několika důvodů. Potřebovali jsme ušetřit provozní náklady, snížit spotřebu nafty. Proti předešlým strojům jsme se dostali na 9 litrů za motohodinu. Dále tento stroj používá už řízení přes joystick, nepoužíváme volant. Nejdřív to byl trošičku problém, ale ostrojníci se na to zvykli a v tento moment už tento stroj nechtějí vyměnit, protože joystickové řízení je pro nás obrovskou výhodou a je podstatně rychlejší než volantové řízení. Další věci, které tam jsou, tak je výhled z kabiny, integrovaná váha při převážení sypkých materiálů, kterou můžeme jenom pochválit. Tento stroj jsme zakoupili v lednu 2017. Stroj provozujem, dá se říct, 15 měsíců bez nějakých větších problémů a v tento moment má najeto 6300 motohodin a nevznikly žádné větší problémy se zařízením. Servisní služby jsou perfektní, fungují naprosto bez problémů. Co se týká servisních mechaniků, mají přehled, vědí, co ten stroj potřebuje, a nebo na dodávky náhradních dílů probíhají taky naprosto bez problémů.